we've all got barcodes on the back of our heads. Most people just never notice. Zjistil jsem, že můžeme dny počítat vlastně podle toho, kdy vychází Red Dead Redemption. Už to děláme nějakou dobu, tak teď už to jsou opravdu jen 2 dny do vydání. To znamená, že je středa, dneska je 24.10. a budeme si povídat o celé řadě věcí, třeba i právě o Red Dead Redemption. Máme tam, co tam ještě máme? Máme tam například různý odchody. Odchody lidí, jako je Jade Raymondová z EA, ale máme tam i odchod spoluzakladatele z Facebooku, respektive ze společnosti Oculus. Je to tak a spoustu dalších věcí o Fortniteu, No Man's Sky, změně jména na PSN-ku a tak dále. Ty jsi to ale... Já si myslím, že právě dneska to máme obzvlášť nabitý ten seznam, to já musím hned takhle zkrátit, že se opravdu těším, protože mi přijdou ty novinky, že jsou fakt zábavný, nebo vždycky se snažíme vybírat to nejlepší, ale tentokrát jsem se při tom briefování opravdu dobře jako pobavil a poučil, tak doufám, že něco z té atmosféry přenesem i na vás. A jinak my tady máme taky jako dobrou náladu, že konečně můžeme natáčet, protože když můžeme natáčet, tak jsme mohli pustit ty světla, které nás teďka ozařujou a oni taky kromě toho, že vydávají světlo, tak vydávají teplo, takže se tady zahřejeme, protože nám poněkud chladno. A já jsem si nevzal dneska mikinu, no to nevadí. Každopádně ty jsi mluvil o tom, že se budeme bavit mimo jiné o těch odchodech a tak dále. Takže začneme tím velkým tématem, který se rozpoutalo už vlastně před nějakýma 2 dnama. Vlastně je to hnedka krátce po těch pondělních novinkách se to odehrálo. No a jde o Jade Raymond, ženu, která pracovala nejdřív v Ubisoftu, pak v EA, konkrétně v tom studiu Motive a teď teda vyrazila dál. Proč? Přesně. Ať už ty důvody jsou jakýkoliv, tak je to určitě velká rána pro EA a pro celou tu Star Wars divizi, která v EA vlastně se stará o tuhletu značku, která jinak spadá samozřejmě pod Lucasfilm, respektive dneska pod Mišákovo Imperium Disneyho. Výsledek je takovej, že v krátké době po sobě ztrácí EA, potažmo tato jako Star Wars divize, už druhou velkou personu a druhou velkou ženu ve vedení těch studií, protože není to tak dlouho, co odešla Amy Hennigová, která pracovala ve studiu Visceral na těch nepojmenovaný Star Wars ambiciózní hře, na který vlastně spolupracovala právě s Jade Raymondovou a kterou v nějaký pozměněný podobě mělo dodělat studio Motive, který ty si tady zmínil. To Jade Raymondová spolu zakládala v roce 2015, to jsou ty 3 roky, které v EA strávila a teďka už je zjevný, že Jade Raymondová rozhodně nebude ta, která tyhle ty stále nepojmenovaný Star Wars, který pravděpodobně nebudou až tak singlový, ale spíš onlineově orientovaný, dodělá. Samozřejmě očekávám, že se tahle zpráva dostala na svět nějakou tiskovou zprávou nebo tiskovou informací. Mluví se tam o důvodech, mluví se o nějakých nástupcích, o tom, co bude s těma hrama? Určitě. Šlo to samozřejmě víc kanály. Myslím, jako jeden z prvních nebo vůbec první tu zprávu přines magazín VentureBeat. Posléze se na to nabalili samozřejmě další média a samozřejmě taky oficiální komentář ze strany EA, respektive od jejího mluvčího, který samozřejmě vnáší víc světla do toho právě, jak to bude dál. Když pominu takový ty zdvořilostní fráze, který si vyměnila Jade z EA a oni pochopitelně zase děkujou za práci, kterou odvedla, přejou hodně štěstí a tak dál, tak to podstatný je. To studio EA Motive, který ona spolu zakládala, sídlí v Montrealu a její práce by se údajně a těch projektů, který tam vedla a vznikají, neměl ten odchod vůbec dotknout. Čemu už můžeme a nemusíme věřit, víme, jak to bylo v minulosti v podobných případech, dejme tomu jako s tou Hennigovou například. Hlavně, proč by tam takhle výrazný osoby byly, víš, já si vždycky říkám, nebo prostě takhle dobrý lidi, kteří nějakým způsobem vedou ty projekty nebo dávají nějakou tvář, tak jsou tam z toho důvodu, aby tam byli. A proto, když odejdou, tak já vždycky si myslím, že to musí ten projekt nějak poskytnout. Jednoznačně. Možná tím je myšlený ze strany EA, toho vedení té společnosti, to, že to neznamená nutně konec těch projektů, rozumím, což jasný. Asi bylo něco, čeho se obávali, že by to média hráči mohli předznamenávat a říkat, a takže nejdřív Amy Hennigová a pak konec Visceral, konec té hry, pak jste ji přesunuli tam, takže teď jí hrozí té hře zase zrušení nebo definitivní zrušení. Chápu. To se dít nemá, ale samozřejmě podoba té hry by se jako v návaznosti na tohle to mohla proměnit do té míry, do jaký považuješ Jade Raymondovou za jako kreativní nějakou jako vůdčí osobnost, anebo jestli ji považuješ jenom za tu producentku v tom smyslu, že je to nějaká jako manažerka, což vedoucí projektu. Právě, protože ty její role se tak jako střídaly. A konec konců její nástupkyně, kterou bude teda další žena, protože už říkám zástupkyně, nebo nástupkyně, takhle pardon, je spíš v té pozici toho manažera, toho kravaťáka, i když nevím, jestli ženy nosí kravatu, ale možná určitě, jo. Tou je Samantha Ryanová,
ta teda jako se bezprostředně ujímá vedení studia její Motiv a to není přitom jediná věc, kterou vede, protože ona nebyla povýšena, její pravomoci byly spíš rozšířený, protože ona už v tuhle chvíli vedla jednak mobilní divizi EA, což je obrovský moloch, Maxis, studio Maxis a všechny jeho projekty a taky studia BioWare. To znamená, že teďka s výjimkou EA Sports, tohle toho, no, téhle firmy ve firmě a studia Respawn, ona vede vlastně všechny studia EA na území Severní Ameriky nebo Spojených států, což je docela šílený, ale Severní Ameriky obecně, protože ty Motive sídlí v Montrealu, jsou, je to kanadský studio. Myslíš, že třeba takováhle žena crunchuje? Tak to si netroufám hádat, ale myslím si, že nepracuje od 9 do půl pátý nebo tak něco. Myslím si, že ta bude mít úplně jiný jako jízdní řád, co se týče práce. No a jenom doplním, že studio Motive, kromě toho, že dělá tu nějakou vlastní věc, o níž v podstatě vůbec nic nevíme, kromě toho, že se takhle všemožně dědí a vlastně to dědictví sahá až někam daleko dozadu ke Star Wars 13-13, tak spolupracovali s DICE na Battlefrontu 2, to byl první jejich takový výraznější zářez. Mají dělat nějaký tajné věci, pokud je od Jade Raymondová, která je mimochodem Kanaďanka, takže není náhodou, že ona zakládala to studio právě v tom Montrealu, tak nevíme, kam míří, nevíme dokonce ani, jestli se bude věnovat videohrám, jestli třeba nepřesedlá do nějakého jiného oboru právě z pozice toho manažera nebo nějakého exekutivce. Hele, můj tip je, takový trochu divoký, a Berto, prosím vás, trochu s nadsázkou i ty, Jirko, že se vrátí do Ubisoftu a bude stát u zrodu rebootovaný série Assassin's Creed. Víš, jakože se kruh uzavře. No, on by se už jednou uzavřel, protože ona předtím, než se proslavila právě jako producentka Assassin's Creed, ona právě tam nebyla v té tak tolik tvůrčí roli, ale právě spíš v té exekutivní, když já vím, že se to v těch videohrách hodně prolíná, protože Patrick Desile, že jo, je tím skutečným takovým autorem, i když on nebyl takovou výraznou tváří, ona hodně jako vyrostla díky sérii Assassin's Creed, prostě protože to byla žena, jedna z prvních takhle výrazných, které byly vidět v tom novém miléniu. Nechci zpochybňovat úspěchy žen třeba na poli adventur z konce 80. Jasně. let nebo začátku 90. let, ale shodou okolností právě než tam takhle vyrostla, tak ona dělala právě na nějaký těch Sims online nebo něčem takovým už pro EA, takže ona už jednu jako návrať takhle, jak se říká, vlastně prodělala a samozřejmě v tom Ubisoftu dělá nejen na Assassinech, ale třeba i na sérii Splinter Cell, tak uvidíme, kam se vrtne, protože vlastně ty 3 roky EA nechci říct, že přišli v ní več, ale teďka jsou takový strašně jako nenápadný a slibovali hrozně moc a teď z toho jako téměř nic není. Tak uvidíme, ale mám trochu obavu obecný rovině, co se týče toho, jakým způsobem jako EA nakládá s těma právama na Star Wars a jestli toho jako využívá způsobem, který by si ta značka jako zasloužila nebo přímo žádala. Já budu teďka o dost stručnější, ačkoliv se budeme bavit o Red Dead Redemption 2, tak já jsem si řekl, že už asi nemá smysl tady furt neustále klopit nějaký další a další a další detaily, navíc některý z nich se pohybují fakt na hranici toho, jestli to vůbec smí ukazovat nebo ne, mluví o nějakých lících, gameplayů, map a takovýhle. Jasně, zase nový video z Ruska tentokrát, přesně, který vám nepustíme, ale přesně tak, takže jako jsem si řekl, že to vezmu opravdu bodově, protože to je to důležitý. Sázej. Day One Patch. Nic překvapivého bude, výváři řekli, že si ho chcete nainstalovat, je to logický, určitě opravuje celou řadu chyb, nic, co by bylo neočekávaného. Companion app, tedy nějaká doprovodná aplikace, která bude dostupná od 26. s launchem tablety asi teda. Bude to na mobilech, na tabletech, na iOSu i na Androidu, v jednom jako čase, vydaný všechno souběžně. Tak na to jsme zvyklí třeba ze série Assassin's Creed nebo Watch Dogs na mátko. Nebo Fallout. A právě tohle je údajně prostředek k tomu, aby si tu hru mohl skutečně užít naplno a dostanu se k tomu, protože ta aplikace bude samozřejmě živě spojená s tou tvojí hrou, bude se v ní živě updateovat to, co ty v té hře děláš. A vlastně mluví se o tom, že ty si do toho druhého monitoru nebo do nějakého druhé obrazovky můžeš přesunout ty věci, jako je, já nevím, žurnál, jako je inventář a tak dále. To znamená nepauzovat tu základní hru, ale hru nemusíš jednak moc pauzovat, můžeš tam přecházet, ale můžeš vypnout interface. Jo, to znamená ten HUD redukovat. Přesně tak. A to je možná ten způsob, jak si to skutečně nějakým způsobem užít. To zní pěkně. Tak. Další věc, která se objevila, tak potrhuje jenom to, co už jsme tady říkali, a to je ten exkluzivní super boží obsah pro majitele PS4 verze. Teď se objevilo takový krátký video, který je hodně v tom stylu těch krátkých videí, které se objevily na oficiálních stránkách téhleté hry a jenom jako potrhuje a demonstruje to, co tam bude. Ale vtipný je, já jsem si toho předtím nevšiml, nebo nevím, jestli to komunikovali předtím, ale kromě toho jednoho nějakého obleku, který můžeš použít normálně v příběhové části. Nějaký ten kabát nebo něco. Nějaký ten kabát. Tak kůň,
sedlo z aligátoří kůže a speciální revolver jsou věci určené pouze pro Red Dead Online, tedy tu onlineovou nadstavbu. Mm-hmm. A mluví o tom, že to bude k dispozici na day one, když vyjde Red Dead Online. A teď je jako otázkou, jestli ti myslej tu slibovanou jako nějakou tu betu, jak řekli, že to v tom poběží někdy od toho listopadu, nebo jestli myslej až jako hotovou finální verzi a zároveň jako jde o zbraň, dopravní prostředek, když to řeknu ošklivě, nějakého koně, jo, a nějaký jako sedlo, který zaručuje tomu koni, že bude mít lepší výdrž, protože ale jako to je úplná blbost. Nabízí se přímý srovnání třeba s GTAčkem, ze stejný stáje s GTAčkem online a jak by si byl asi jako nadšenej, nebo za jak exkluzivní předmět bys to považoval v případě, že by ti někdo řekl, že budeš mít v GTA online jednu zbraň navíc tý spousty, co tam je. Přesně tak. A navíc to je jako jenom 30 denní exkluzivita, protože hráči na Xboxu to budou mít jako taky. No a tím, že to vlastně bude mít skoro každý, tak si myslím, že stejně ta jako to nebude žádná raritní záležitost, že to nebude něco, co si vezme, než používáš nebo nosíš v té hře s nějakou zvláštní zálibou, s tím, že by si ukázal třeba to mám jenom já, že jo, jako jsou některé prostě onlineovkách předměty, které získáš třeba jenom v rámci nějakých jako beta testů a pak hraješ tu plnou verzi a chceš si jako dát na odiv to, že si to hrál ještě předtím, než ta hra vyšla. No, hlavně si představit, že tam bude třeba celá řada běžných věcí, které se někomu budou líbit mnohem víc. A tady jde zejména o to, jak to vypadá, protože si teď to přidává nějaký bonusy, dejme tomu, ale přesto. No a poslední věc, kromě teda toho úniku videa z Ruska, natočený nějakou bramborou nebo nějakou kalkulačkou, tak unikla na internet mapa kompletní. Ta pochází v nějaký ty první verzi, když pak se objevily nějaký ještě další, i z toho Ruska, tak ta úplně první pochází z německého oficiálního průvodce. Mm-hmm. Na Reddit to umístil redditor, který se přezdívá Wave24. No a vlastně došlo na odhalení, že tam nebude žádná mexická část, nebo minimálně na té mapě není vidět. Všechno od hranic Mexika nahoru, tak tam samozřejmě je zpracovaný v obrovském záběru. Jsou tam samozřejmě i ty místa, které známe z jedničky nebo z té předchozí hry. To znamená, že tam je to Armadillo, je tam ten McFarlaneův ranch, celá ta pevnost Mercer, kde to vlastně začíná, že, a tak dále. Takže tyhle ty místa tam jsou, ale tvoří jenom nějakou malou část té mapy. Opravdu to vypadá, že to je fakt gigantický. No tak přál bych se, aby se tam pak budu prohánět, aby mi to bylo povědomí, aby to nebylo třeba jako, když vyšlo GTAčko 3 a pak vyšla 4 a ta se odehrávala taky v Liberty City. Myslím samozřejmě, mezi tím vyšlo Vice City a San Andreas a to Liberty City jsem v té 4 vůbec nepoznával. Tak chtěl bych, aby tady třeba to samozřejmě pozměnili tak, jak potřebujou, vylepšili, rozšířili, ale zároveň, aby když jsem se budu pohybovat po tom území, který už jako znám, tak aby mi povědomí bylo minimálně. Já si myslím, že tohle bude v té hře zachovaný, protože těch let, který dělají ty příběhy, není za stolik. Je to úplně stejný prostředí a fakt si můžu představit, že tam bude i mladá Bonnie třeba, mladá holka, tím myslím opravdu třeba 12-letá, nebo jak to vychází věkově, a přesně vlastně nevím, kolik jí bylo v té plné verzi, protože to je něco mezi 18 až 35, že jo, tak něco. Ale určitě si myslím, že tohle se tam zachovají, nebo bylo by to super žádoucí. Takže tolik k Red Dead Redemption, až si budeme povídat o RDR 2 příště, tak už doufám, už to bude moc hrát. Dobrá, tak se posuneme dál a budeme bavit se, jak už jsme naznačovali taky na začátku, o zařízení Oculus Rift, respektive společnosti Oculus VR, potažmu Facebooku, která tuhle tu společnost vlastní. Když jsme se tady bavili naposledy o VR headsetech od této firmy, tak to bylo v souvislosti s tím Questem, s takovým tím mobilním headsetem, ke kterému nepotřebuje žádný PCčko. A to vlastně je docela důležitý v souvislosti s touhletou zprávou. Já už jsem na začátku naznačil, na začátku tohoto novinkového souhrnu, že jde o nějaký odchod. A jde o odchod významný, protože společnost Oculus VR opouští spoluzakladatel této firmy Brandon Iribe, který tam fungoval v podstatě, ano, spoluzakladatel od samého začátku a je to považovaný za významnou ztrátu. A tato zpráva, ta není žádnou spekulací, žádným dohadem. Brandon Iribe tohleto zveřejnil přímo i na svém Facebooku, v krátkosti ty důvody a tak dál, nějak zvlášť jako se v tom nebabral, nekomentoval to, akorát, že v tu samou chvíli obdržel server TechCrunch, který je poměrně respektovaný médiem a má dobrý zdroje, ze svých zdrojů, který komentovat nechce, nebo nechce blíže upřesnit, ze svých tajných zdrojů, informaci, která jako se neopírá vlastně o ten odchod, ale může s ním souviset. A je to informace, že Facebook měl údajně zaříznout práci na Oculus Riftu nový generace. To znamená na tom klasickým PCčkovým, lepším, na nějakém Riftu 2. A vývoj tohoto zařízení ved právě Brandon Iribe, což spolu jako velmi pravděpodobně může souviset. Musíme se do toho trochu ponořit, ale slibuju tentokrát, že to nebude bůhví a komplikovaný. Skoro s jistotou víme,
že v Okulu proběh minulý týden nějaký, jako, nějaký otřes, nějaký zemětřesení, jak na poli právě projektů, na kterých pracují, tak i na poli toho managementu. A zřejmě dochází k nějakým novým velkým pnutím mezi Facebookem, co je tou mateřskou společností, která Okulus vlastní několik let, a mezi tím původním jádrem toho Okulu, těma původníma lidma, nejen spoluzakladatele, ale prostě všichni ty lidi, kteří tam byli od začátku, včetně těch inženýrů. A zřejmě se nám dost rozdvojuje ta vize. A to se údajně mělo stát i v tomto případě. Dostaneme se k tomu, v čem to asi tak může spočívat. Jenom připomenu, že ten iDeep skončil po 6 letech, takže v té firmě byl pochopitelně dlouho, a on ten odchod jako komentuje spíš pozitivně, nebo snaží se na to hledět z pozitivní stránky. Říká, že prostě se jim podařilo poskládat perfektní tým lidí, že učinili ten první krok ke skutečné virtualitě a podle jeho slov taky inspirovali vlastně celý nový odvětví průmyslu a že se to projeví až v dalších letech. On konkrétně doslova říká, zahájili jsme revoluci, která změní svět způsobem, který si zatím jako neumíme ani představit. Což je samozřejmě trochu takový nadnesený, ale budiš. Jenže podle TechCrunche je jádro pudla v tom, že pohledy jeho, toho iRýba a Facebooku na budoucnost VR a na to, jak by VR mělo fungovat, se diametrálně liší. A je tady jako, ne přesně řečeno, ale velmi jako výrazně naznačeno, že zatímco Facebook může vidět budoucnost v zařízeních, jako je právě ten Oculus Quest nebo Oculus Go, to znamená low-endových věcech, mobilních, nezávislých na počítačích nebo spíš orientovaných na mobily, tablety, prostě na VR pro masy, tak pochopitelně to původní tvrdý jádro Oculu vidí tu budoucnost v tom high-endu, že jo, prostě drahý zařízení, počítače, zaměřený na hry, na ty hardcore fanoušky, ale v tom zase nemusí Facebook vidět ten biznis, což jako nevidí spousta lidí, ostatně to si ještě řekneme. Facebook se samozřejmě ohradil proti tomu, že by to znamenalo zrušení nějakého Riftu nový generace, ostatně TechCrunch nějakým způsobem kontaktoval, ale ten dodává, že na druhou stranu Facebook nezmiňuje výslovně, že nezrušili Rift 2, že říkají, že budou dělat nějaký prostě novej Rift a že prostě myslí na PCčka, že nenechávají pozadu, ale to samozřejmě nevylučuje to, že Facebook nemohl zaříznout prostě projekt, na kterým dělal ten iRýb, a on v důsledku toho se rozhodl odejít. No a to všechno možná, i když to spolu přímo nesouvisí, docela hezky glosuje šéf CCP, studia, který stojí islandský firmy, která studí za EVE Online, a samozřejmě i EVE Valkyrie, tímhletím jedním z mnoha spin-offů, který byl ale VR-kovej. A my víme, že CCP už někdy v loňském roce, prostě v nedávné době, zavřeli dvě své pobočky, dvě své studia, propustili cca 100 lidí, a teďka ten šéf toho CCP vlastně vysvětluje proč a jak, a to přímo souvisí s tím, co vlastně řeší ten Facebook a co asi řeší ten iRýb a co to znamená pro ten VR business. Protože on zmiňuje, ten šéf toho CCP, že podle něj není v tuhle chvíli možný vybudovat business na VR. Na tom odvětví prostě se nedají vydělávat peníze. Přímo obvinil VR, že je zodpovědný za to zavření těch studií. Samozřejmě jako přiznávají tu vinu v tom ohledu. Ano, tam jsme se zaměřili, něčemu jsme věřili, ale prostě teď posléze zase zjistilo, že to vůbec nefunguje a že ty předpovědi byly úplně lichý. On konkrétně říká, že by ten VR business musel být dvakrát až třikrát tak velký, aby skutečně jako fungoval, a prostě připouští, že jsou překvapení nejen oni, ale obecně společnosti tím, že to nefunguje. A docela hezky to uzavírá jednou věcí, která mě se moc líbí a dokazuje, jak můžeš říkat dvě různé věci, jak jsou úplně protichůdný a jak to lidem vůbec nemusí vadit. Protože vývojáři si stěžují na tohleto, co popisují ty CCP, to je daný. Z druhé strany firmy, který VR vyrábí, jako je Oculus, ale i HTC, nás neustále krmí skvělejma datama o prodeji. Ty věci se zdají být v kontrastu, ale nejsou, protože ten šéf toho CCP říká, mraky lidí si VR koupilo. Ano, mají ho doma, koupili si ho, aby si ho vyzkoušeli, ale vůbec ho na něm nehrajou, vůbec ho nepoužívají, nic si k němu nekupují. Je to jakoby ještě horší než víčko, jinými slovy, který si lidi koupili a vystačili si s jednou, dvěma hrama nebo ideálně v bundlu, ale aspoň to používali, ale podle jejich statistik, ano, ty lidi mají to VR, to by jako pro ten biznis mělo stačit. Jenže oni nejen, že si ty věci nový nekupujou, oni ho prostě nepoužívají. Oni si to chtěli vyzkoušet, byli tím okouzlený, chtěli to za každou cenu, pak to zkusili a prostě z různých důvodů, omezení, software, nabídka, prostě já nevím, nedostatek času, že se jim to někde teďka válí doma a práší se na to. Já jediný, co vlastně v tomhle tom případě neustále převracím v hlavě, je to, na čem tam teda vlastně pracovali v tom Okulu. Co ta dvojka nebo ta nová generace měla mít jinýho,
než vyřešený, já nevím, tu otázku té mobility, dejme tomu, a pak jako kvalita, tak jestli se Facebooku nelíbila třeba vysoká cena, nastavená už na to zařízení dopředu, nebo jo, vůbec si nemůžu představit, co to muselo být, že to jako zařízli, jestli to jako nelíbí a že jim to jako nejde prostě podfousit tak, jak bychom očekávali, že ty další zařízení budou vypadat. Pro mě fakt záhada trošku. Samozřejmě pořád část těch věcí, které jdou z těch nezveřejněných zdrojů nebo tajných zdrojů, musíme brát s rezervou s tím ohledem, že třeba ty lidi kecají, jo, třeba asi. Jako Rift 2, jeho vývoj pokračuje, ale dokážu si představit i to, že Facebook zařízt vývoj plnohodnotného nového Riftu pro PCčko a bokem si rozjíždí jiný Rift pro PCčko, který právě třeba nemusí být postavený jako high-end, ale může se inspirovat trochu tím Questem nebo tím Go, jakože no. To bude pro PCčko, ale najednou třeba to nebude tak náročný, to samotné zařízení nebude tak drahý. Ale těžko říct, ale když nic jiného, tak mě ten segment prostě baví čistě z tohoto hlediska těch aktualit a zpráv a toho, jak to ten herní průmysl ovlivňuje. Teď už se přesuneme k Destiny. Určitě si pamatujete, Destiny 2 nezažila nějaký skvostný launch a ani teď to aktuální DLCčko nebo to rozšíření, to Forsaken, taky prostě není něco, co úplně ty hráči chtějí a ten zájem tak trošku opadá. A proto není tak překvapivý, že se v posledních hodinách začalo spekulovat, nikoliv nějak oficiálně mluvit, ale pouze spekulovat o tom, že už se chystá nějaký Destiny 3. S touto informací přišel v té komunitě poměrně známý, jak to říct, insider, leaker možná, zkrátka člověk, který vypouští do světa nějaký tajný informace, který se pak právě většinou přetavuje ve skutečnost. No a ten si říká Anon the Nine, na Twitteru začal mluvit o tom, že Destiny 3 v tuhle chvíli už je v nějaký fázi předprodukce, že už se o něm uvažuje, že už jsou nějaký koncepty, které už jsou schválený a že už se na nich začíná pomalinku pracovat. Na druhou stranu vyvrací slova nějakých jiných podobných insiderů, kteří třeba nemají tak dobrou tu historii. A vlastně vyvrací slova o tom, že by už třeba měli v Bungie nějakou hotovou verzi, nějakou alfa verzi nebo něco takového. To říká, že ne, že v tuhle chvíli podle něj, a pořád říkám podle něj, je to všechno na začátku a nepočítá s tím, že by se ta hra měla objevit dřív než někdy v roce 2020, 2021. A vlastně otevřeně mluví o tom, že by to měl být titul pro nový konzole, nikoliv pro ty současný. Že by vlastně to nemělo vůbec vyjít na ty současný. Takže tolik aspoň k tomu zasazení. No a on mluví o nějakých detailech, ty informace. Říká, že má z nějakých anonymních zdrojů uvnitř Bungie. Mluví o tom, že by se část obsahu, část hry měla odehrávat na měsíci Evropa, že by ta hra samotná měla být mnohem víc hardkorovější, než je. A tím by mělo být, nebo dosaženo by toho mělo být tím, že by ta hra měla klást mnohem větší důraz na RPG. Nikoliv na tu akci samotnou a nějakou týmovou akci, ale prostě, že by měla i přinést nějaký hlubší element a motivaci, proč to hrát s nějakýma jako vyššíma cílema nebo zkrátka s nějakým opodstatněním. Takže to je to, co on říká. Měly by tam být samozřejmě ty klasický PvP, PvE, když tedy to řeknu takhle, zóny, ve kterých se bojuje proti skutečným hráčům, proti nějakým NPCčkům o nějakou kontrolu nad určitýma těma lokacema. Měly by to být prej persistentnější, delší souboje, nikoli nějaký lokální roztržky nebo lokální mise. A že by celá ta hra zkrátka měla být lepší, měly by se v ní vyvarovat chyb, který prostě v té dvojce třeba jsou a že by to mělo být do určitý míry takový jako reboot nebo nějaká obroda celý té myšlenky. Ale bohužel v tomhle tom líku, v tomhle tom v této spekulaci se strašně potírají ty hranice mezi jako tím, co on někde nasál a tím, co on si tak jako myslí, přeje, nebo, že by, nebo jo, co on si přeje, chápu. Že by tam mělo být. A je fakt strašně složitý v tomhle tom jako bruslit. Takže to berte skutečně s obrovským nadhledem. Nic konkrétního k dispozici není. Bungie to nekomentuje, nikdo se k tomu samozřejmě žádným způsobem nevyjadřuje, ale za sebe si myslím, že vyjde Destiny 3, minimálně proto, že by to mělo být nová hra na nový konzole, nebo nová hra z téhle série na nový konzole, ale myslím si, že fakt jako hodně brzo o tom jakkoliv konkrétně mluvit. Teďka si povíme něco o hře, která měla být už dávno a nevyšla. Řeč je o RPG hororu Ushiro, který, jak už název napovídá, je nějakou japonskou záležitostí, která nemá nic společného s ušima. Já jsem se naštěstí připravil, takže vám pak řeknu, co toto Ushiro znamená. Okay. Jestli to přece jenom nějaký uši nejsou. Tenhle ten horor, respektive RPGčko s hororovou stylizací, připravoval už v roce 2008 tým Level 5.
A japonský studio vypadalo to velmi ambiciozně, mělo to vyjít na PSPčko a možná mobily. A vůbec úplně z toho sešlo. To už je hodně stará věc. Je to hodně stará věc, ale přitom už v tom roce 2008 jsme viděli video ze hry, který vypadalo hodně dobře. Vypadalo dokonce tak dobře, že když se teďka začalo mluvit o tom, že ta hra skutečně nakonec vyjde, ale na Switch, a objevili se u něj ten původní trailer, ale v nějaký HDčkový verzi, tak lidi říkali, jo, to vypadá dobře, to vypadá dobře, cože, to je 10 let starý, tak dobře to vypadá, protože ta hra je samozřejmě hodně stylizovaná a kombinuje prvky anime, toho, že spousta těch toho vyprávění se tam odehrává prostřednictvím té klasické japonské animace. Jasně. A hratelných sekvencí, kdy jednak se pohybuješ nějakým trojrozměrným světem, kterým je současný Tokio, moderní Tokio, a tahový souboje. Ale opravdu stylizace a docela takový jako, jak bych to řekl, takový jako jednoduchý, ale praktický funkční 3D jako vlastně je důvodem, proč ta hra asi mohla být už před těma 10 lety, ale dneska na druhou stranu vypadá pořád dobře. Titul tehdy nevyšel, teďka se máme dočkat verze na Switch. Tu informaci vlastně jsme se dověděli prostřednictvím japonského magazínu Famitsu, který přinesl velký téma o studiu Level 5 k jeho výročí, ale až v dalších týdnech se máme dovědět víc podrobností o této hře, přesně to znamená, jako kdy vyjde, jak, jestli se objeví na západě, případně s jakým zpožděním. Už jsem zmiňoval teda, že to bude obsahovat i tahové bitvy. No a pokud jde o teda ten název, to Ushiro, tak Ushiro, to znamená v japonštině údajně něco jako za tebou. Což odkazuje k tomu, že za tebou, za tou postavou, za tou hlavní hrdinkou, kterou je japonská školačka, se právě pohybuje duch, takový přízrak, který je na ní jako napojený. A samozřejmě ten příběh se točí právě okolo toho, co oni si vzájemně, jako, jak si mají vzájemně prostě pomoci, dejme tomu, v tom příběhu. A zajímavý taky docela je, že přestože ta hra před těma 10 lety nevyšla, nebo ani nikdy později po tom oznámení, tak fanoušci na ní vůbec nezapomněli. A i když titul neexistoval, tak lore té hry jako fungoval, žil dál, dokonce vyšla nějaká manga, nějaký novelizace se objevily, takže samozřejmě my jsme od toho trošku odříznutí tou jazykovou bariérou, ale všeobecně se na internetu, na takových specializovaných japonských serverech píše, že to je fakt docela velká věc a že se vyplatí to sledovat, a musím říct, že můj zájem to docela vzbudilo, protože ty animované části vypadají fakt hezky. OK, dobrý. Já bych se asi nelajsnul to číst Famitsu v originále jako ty, Jirko, takže no to, já si počkám to, pak na anglický tiskovky. To nebylo v originále, samozřejmě, právě ten tvůj humor jako někdo nevzal do slova. Ne, samozřejmě, já vím, že umíš jenom čínsky. Tak, no a jdeme k další hře. Tou hrou je God of War. Pokud se ptáte, proč se bavíme o hře, která sice byla super úspěšná, získala spoustu ocenění, byla fakt krásná, nádherná, skvěle se hrála a sklidila skvělý hodnocení, tak ten důvod je ten, že vývojáři se dovolili po poměrně dlouhé době, vlastně po nějakým půl roku, tak nějak to je, tak vyrukovali s videem, který zhrnuje vtipný chyby, vtipný glitche, který se sbírali na různých záznamech, videích během toho celého vývoje. A prostě se rozhodli, že se podělej se světem o tom, jak to tak někdy může vypadat pod vším tím pozlátkem, pod všema těma krásně učesanýma animacema a tak dál. No a ono těžko asi mluvit konkrétně o tom videu nebo o těch jednotlivých segmentech. Je to rozdělený samozřejmě na nějaký souboj, pak na nějaký jako chyby v texturách a vůbec chyby s fyzikou a tak dál. A je vlastně fajn, když se takhle skvělá hra, fakt ve výsledku, jak byla, opravdu jako obnaží a ukáže, že dělají na ní lidi dělají chyby, občas si i software dělá samozřejmě, co chceš, a fakt některé věci jsou děsivý. Já na mátku můžu říct jenom třeba nejrůznější takový ty nerespektování kloubů, tak jak prostě pro nás je zvláštní sledovat digitální postavu, když se jí, já nevím, otočí ruka, jasný, otočí noha, nebo ve FIFA třeba, když občas se dělá takovýhle glitche, že jo, tak to prostě není tělo z masa a kostí, a je prostě to fakt jenom pořád nějaká schránka, obálka nějakého systému fyzikálního a nějakých modelů. Tak to je docela vtipný. A pak tam jsou jako různé a různé věci, navíc občas doplněný i komentářem těch vývojářů. Mm-hmm. Třeba když to prezentovali navzájem, asi přes Skype nebo něco, jo, když se tam tomu synovi Kratose, tak se mu úplně tam nějak mění obličej, vypadá to úplně hrozně divně, jak tam padají i zprostý slova. Já nevím, mají tam třeba v nějakých kascenách vyměněný hlavy, jo, takže prostě na tom obrovském gigantickém těle toho hlavního hrdiny, nebo respektive toho otce, že jo, hlavního hrdiny, protože já furt mám jako toho, jak on se jmenoval, ne Atrey, já už teď jsem
jak on se jmenoval ten. No bylo to, ale takhle nějak podobně. Atreus se jmenoval. Tak, tak jako já ho mám jako hlavní hrdinu i vzhledem k tomu konci, ale nechci nějak jako spoilovat. Takže, takže i to je jako vtipný, no a prostě spousta chyb, takže pokud máte chvilku času, tak určitě se mrkněte na YouTube, dá se to velice rychle najít a kouknout v celý dílce, tady jste asi viděli do nějakých pár klipů. Ono to docela vtipně vlastně podporuje ale tu starší historku, že údajně nedlouho před vydáním tu hru viděl v rozpracovaný podobě Yoshida, že jo, a že byl úplně jako zděšený, jak to jako vypadá, tak jako je asi možná fakt, že ty hry kolikrát, i když je dělí třeba do vydání několik měsíců po mnoha letým vývoji, tak je to třeba ještě tak rozbitý nebo právě nezačištěný, že to může působit dost ostrašujícím dojmem. Hlavně si vzpomeň, co tady Petr říká vždycky, že jak se ty hry flikujou na poslední chvíli úplně nějakýma bizarníma věcma. Tak to je ještě před tím flikováním. Pojďme na Hitmana, protože Hitman je aktuální věc a teď se odhalují další lokace. Jasně, to je důležitý, protože ačkoliv Hitman vychází už za měsíc, tak my jsme pořád věděli jenom o dvou lokacích, o dvou místech, kam se Agent 47 vypraví. To bylo jednak Miami, který výváři z IO Interactive z toho dánského studia představili už na E3 a tam jsme měli možnost si to vyzkoušet. A potom je to ta Kolumbie, o které jsme tady minimálně dvakrát povídali a už o ní víme taky několik týdnů. No a teďka jsme se dozvěděli o pěti dalších lokacích. Výváři představili jednak prostřednictvím videa, ale taky na svém webu a v nějakých tiskových materiálech zveřejnili některé jako informace, které z toho videa nemusí nutně vyplývat, protože tam vidíš nějaký hezký krajinky, co od těch míst máš čekat. Takže se vypravíme do Vermontu, čímž je myšlený samozřejmě ten jako americký stát, nebo stát ve Spojených státech. Je to komplikovaný. No, jako abyste si mysleli, že třeba, že to je ta stanice metra v LA, že jo? A jo, vlastně to je pravda. Do Bombaje, do Rakouska, což je mimochodem to místo... Do Rakovníka. Do Rakovníka ne, to by bylo hodně zajímavý. Do Rakouska, což je to místo, které se objevilo v tom Sniper Assassin, v té stand-alone taková hře. Taková ta šílená vila, že jo? Což je ten Himmelstein v těch horách rakouských. Himmelstein, já. A pak se podíváme do regionu Hawks Bay na Novém Zélandu a na nějaký tajemný ostrov Scale. No a teď tu mám nějaké informace o tom, co vlastně od těch lokacích máš čekat. Protože výváři úzkostlivě tají, co v těch misích budeme dělat. To je prostě jako top secret momentálně, což docela chápu, ale naznačujou, jako, jak na nás mají ty místa působit. Takže na tom Novém Zélandu se budeme pohybovat v noci po plážích za svitu měsíce na pobřeží, kde se skví luxusní plážový dům. Počkej, ty jsi takhle překládal, nebo je to jako už třeba v češtině na těch stránkách? To, ne, to není v češtině. Máš to překládal? No a trochu jsem to jako vylepšil, tak slovo skrý tam třeba není. To jsem jako, já jsem udělal poznámky a teď jsem je takhle složil do nějaký jako legrační věty. No. Pak se podíváme teda do Bombaje, která samozřejmě přetéká barvami, slibuje některé bollywoodské lokace, že navštívíme. No a můžeme čekat samozřejmě typický slamy pro tohleto město, ale taky davy lidí. Ano. Pak je to Whittleton Creek ve Spojených státech, což bude ten Vermont, to tam nebylo teďka spojený, ale zřejmě, nebo velmi pravděpodobně tím tohleto myšlený, což má být americký předměstí, který je lemovaný javorovými stromy podél široké ulice se zahrádkami trávníky domy vašich sousedů, které naruší příchod agenta 47 v poklidnou neděli. A já jsem tady Zdeňkovi ještě... To znamená, že jako na těch parapetech budou takový ty jablečný koláče? Nebo jak to... No možná jo, člověče, to bych si dokázal představit. Všechno tohleto a to je uražený hydrant, ze kterého stříká voda. Fakt přesně takhle to působí. Děti hrající si hokej v ulici. Přesně házející si míčkem nebo něco takového. Jak jsem říkal Zdeňkovi, konkrétně v tom originále, v tom popisku bylo napsáno, že ten Whittleton Creek je kvintescencí amerického předměstí. Takže... Já vím, co to znamená. No a pak je to ten ostrov Scale, což je místo v severním Atlantiku, který je údajně jedním z nejtajnějších míst vůbec na světě. Tak nechme se překvapit. Ty lokace nevypadají vůbec špatně, ale jak víte, ty jsou vždycky jenom určitou předehrou k tomu, co se pak děje v těch samotných misích, ale vypravím se tam celkem rád. Já celou dobu přemýšlím jenom, co vlastně znamená Himmelstein a svojí lámanou němčinou jsem došel k tomu, že to je nějaký jako nebeský kámen. Což by mohlo být? No. Ty, to jsi tak dobrý. Jasně, tak dobrý. FIFA 19, další hra. 23.10., tedy včera, tak došlo k věci, která mě samotného trochu překvapila, zaskočila. Když jsem zapl počítač, zapl jsem je Origin, tak jsem začal stahovat update do FIFA, který měl několik gigabajtů. A říkám, to je jako zvláštní, co tam jako přibylo, co tam je, nevím. No a teď jsem se to dozvěděl. Přibyl tam totiž patch, který opravuje opravdu velkou řadu věcí, celou řadu věcí. Na oficiálních stránkách se doklikáte poměrně jednoduše k tomu, abyste si mohli celý ten výpis přečíst. Já jsem vybral několik zajímavostí, několik věcí, které jsou hodně vidět a které teda byly nějakým způsobem upravený nebo opravený. V první řadě, pokud hrajete FIFA 19, tak víte, že v té hře
až teda do vydání toho včerejšího peče, padalo neskutečný množství gólů z nůžek, to znamená z těch bicycle kicků a overhead kicků a prostě takových těch úplně krkolomných a divných kopů, které se stávají logicky, ale určitě ne v takovýhle míře. Vývojáři si nasypali trochu popel na hlavu, řekli, že to nepůsobilo příliš realisticky, ale že to asi bylo způsobené nějakou chybou, že to nějak jako špatně četlo ty atributy a že jako hráči, kteří měli ten předpoklad k tomu, aby udělali takovýhle nějaký kopanec, tak že jich bylo sice málo, ale ty ostatní toto jako četlo, jako že jsou taky k tomu nepřizpůsobili. No, vidíš, jak takže, se vysvětlilo. Takže se to prostě vysvětlilo. Upravili to a údajně teda by míra těch eskapád měla trochu poklesnout. Další věc, která je takovým větším tématem u FIFA, jsou brankáři, kteří často nereagovali na míč, nebo když ten míč padal, třeba ještě před vápno a golman už běžel proti němu, že jste manuálně ho nechali vyběhnout, ale už se tam blížil i útočník, tak někdy prostě nezareagoval na odkop ten golman a jenom jako zpracoval ten míč a chtěl hrát. Takže většinou to skončilo tím, že ten útočník, který proti němu běžel tou 40 km rychlostí, nebo já nevím, ve sprintu, tak ho prostě obehrál, jo, povalil ho na zem a dal gol do prázdní branky. To se občas stávalo. Zároveň taky nereagovali golmani na míč, který jim třeba jel kolem nohy hrozně pomalou nějakou jako rychlostí, jo, tak ho tak jako nechali jet. Jo, takže ne nutně, že by třeba jel do branky, ale prostě určitě by po něm ten golman šáhnul. Takže i nějaká takováhle reakce těch golmanů byla opravena. No a pak se tam ještě dostalo spoustu oprav ve FIFA Ultimate Teamu, což je samozřejmě ten super populární režim. Jde spíš o nějaký kosmetický, ale i technický věci, kosmetický zejména v tom ohledu, že jste v nějakým pause menu té hry nebyli schopni vidět třeba aktuální chemii toho týmu, což je vlastně to měřítko, jak ten tým tě šlape. Takže když jste třeba udělal nějakou změnu, vystřídal jsi nějakého hráče a nepamatoval jsi, jak to vlastně je s tím hráčem v té sestavě, tak jsi vlastně neměl žádnou referenci k tomu, jestli ta chemie se nepodělala. A pak občas té FIFA Ultimate Team části docházelo k tomu, že ta hra spadla v momentě, kdy měl začínat zápas. A většinou to těm hráčům připsalo jakoby prohru, protože to vypadalo jako, že odešli z rozehraného zápasu, takže i to údajně opravili. A skutečně celou plejádu dalších věcí je k tomu i nějaký dopis vlastně na začátku, když pak pustíte FIFA, jo, který opravdu to taky zhrnuje, nebo minimálně ty základní věci. A je teda jako, neříkám, že by to bylo neobvyklý, ale nepamatuju si moc, že bych jako vydal nějaký takovýhle velký updatey nebo velký peče právě do sportovních her. Takže možná i přesně tak. Makaj na tom, možná i pobídka pro vás se třeba vrátit do té FIFA. Moje další novinka, tak jako to u mě bývá často zvykem, se pohybuje na pomezí retra a aktuality, protože si budeme povídat o něčem, co je nový, ale zároveň dost zapadaný prachem, protože youtuber, který si říká NeoGamer, zveřejnil dlouhý video, 13-minutový, na kterém ukazuje Half-Life v beta verzi, tak jak vypadalo v letech 97 a 98 a tvrdí, že je to starší build, ten, který můžeme v té hře sledovat, než ty, který byly doposud z těchto let k vidění. Vy v tuhle chvíli pravděpodobně sledujete jenom nějaký krátký fragment, ale pokud se počítáte mezi fanoušky Half-Life, nebo jste prostě tuhle hru hráli a rádi si na ní zapomínáte, tak vám určitě vřele doporučuji, abyste si celý to video pustili, prostudovali a mohli jste třeba posoudit právě, nakolik se tato verze, kterou on prezentuje, liší od té finální, ale třeba i od těch některých jiných starších pre-release verzí, které jsme měli možnost už v minulosti sledovat. Otázka, která mi napadá hned na začátek, kde se k tomu dostal, kde to vzal? Upřímně řečeno, to jsem neskoumal, nevšiml jsem si, jestli to tam píše v popisku, možná měli jenom kliku. Na mě třeba, kdyby ses mě zeptal, to video dělalo takový dojem, jako že to určitě nehrál, není to něco, že by hrál on tu verzi a nahrál jí, protože to ve špatné kvalitě a ta kvalita navíc působí tak, jako že to je třeba něco, co mohlo někdy před lety přijít na CDčku, buď nějakým médiím nebo obchodním partnerům a on to z nějakého štěstí měl prostě tu kliku. Okay. Že se k tomu disku dostal a grabnul si to. Jo? Není to tak, že by to byla hra, kterou by podle mě on teďka nahrál, že by měl přímo tu hratelnou verzi. V každém případě mi to přišlo moc zajímavý a říkal jsem si, že v této souvislosti by stálo za připomínku ještě vlastně jeden projekt, který je navázaný na Half-Life, který stále vzniká v jedný z mnoha jako iteracích, a to je snaha moderů přepracovat Uplink, což bylo takový to samostatně stojící Half-Life demo, který vyšlo na začátku roku 1999, myslím, že to bylo v únoru, zatímco samotný Half-Life vyšel už v roce 98. A bylo strašně zajímavý tím, že do toho Uplinku se dostaly věci, které byly vystřižené z té původní hry a nebylo to klasický demo v pravém slova smyslu, zatímco dneska jsme vděční za jakýkoliv demo,
tak tehdy dokonce jste se mohli dočkat dema, ve kterém bylo něco navíc. A to už v minulosti pár lidí předělávalo právě třeba do engineu Half-Life 2 a tak dál, pak aby to fungovalo na Steamu a pod a na jedné z modernizovaných verzí se teďka aktuálně právě taky pracuje, která by reflektovala všechny ty novinky, kterými hry prochází pochopitelně neustále. Je docela fajn, že jsme se bavili o Valve, protože s další zprávou zůstáváme taky u téhle společnosti, ačkoliv se budeme bavit o Steamu. Na Melbourne Games Week lidi z Valve mluvili o nějakých statistikách a zejména pro australský trh přinesli důležitou informaci, že Steam bude podporovat konečně oficiálně australský dolar. Mm-hmm. To ale je věc, která nás zase až tolik nezajímá, protože mluvili pak samozřejmě v globále o nějakých číslech, o tom, jak je stále velký zájem právě o Steam, o využívání toho Steamu, jakožto platformy, kde se ty hry kupujou a zároveň fungují jako komunitní centrum, celý ten Steam na těch jednotlivých kartách. No a odhalili, že rekordní počet souběžně připojených a hrajících hráčů na Steamu činí k nějakému dnešnímu datu nebo k datu toho Melbourne Games Week 18,5 milionů hráčů na jednou, v jednu chvíli. To je solidní číslo. No, je to víc lidí, než má obyvatel třeba Česká republika. Přesně, skoro vlastně dvakrát tolik. Co se týče uživatelů, kteří denně zapnou Steam, ale nikoli souběžně, tak ten rekord je na 47 milionech. Takže za den se tam vystřídá dohromady 47 milionů hráčů a pak za celý měsíc v tom úhrnu, protože ten den se tam nemusí připojit všichni, kdo ho mají nebo kdo ho používají, tak je to údajně 90 milionů unikátních lidí, kteří denně po dobu jednoho měsíce zapínají ten Steam. Zároveň tyhle ty lidi, kteří tam chodí, tak provedou 1,6 milionu nákupů na tom storu každý měsíc. Takže taky milionový číslo. No a souběžně s tím jsem do toho zamíchal ještě únik, teď už neoficiální, ale únik informací o datech blížících se slevových akcích, které samozřejmě přijdou a které známe a jsou tradiční. Budou do konce roku 3, bude halloweenská, podzimní a zimní výprodejová akce. No a ty data, pokud to chceme brát, jakože by to mohlo být zajímavý, ale říkám, nejsou to oficiální čísla, to Steam nikdy nedělá nebo Valve nikdy nedělají, ale uniklo to z nějakých interních dokumentů, tak halloweenskýho výprodeje bychom měli čekat 29.10., bude trvat do 1. listopadu, podzimní začne 21. listopadu a skončí 27. listopadu, a pak ten zimní, lomeno vánoční, dalo by se říct, začne 20. prosince a skončí až 3. ledna následujícího roku. Takže pokud se chystáte penízky na to, že budete hodně utrácet, tak aspoň víte kdy. No a já tady mám další retro aktualitu a tentokrát se budeme bavit o společnosti 3D Realms a hned dvou retro titulech, který má v přípravě. O společnosti 3D Realms, respektive Apogee, jsme se tady bavili, myslím dokonce minule, v posledním novinkovém souhrnu, v souvislosti s tím regulérním pokračováním původního Wolfensteina, i když původní je taky teda v uvozovkách z Wolfensteina 3D, protože on taky nebyl úplně jako nejpůvodnější, dejme tomu. A dneska si jeho, jakoby tuto firmu proklepneme znova, ale není tomu náhodou, protože ona se jednak pochlubila, že titul Iron Maiden, o kterém jsme se tady určitě taky bavili, což je retro střílečka na build engineu, tak ta je v tuhle chvíli k dispozici jenom na PCčku, v early accessu, takový jako začátek, dejme tomu nějaká preview verze, a ve spolupráci se společností 1C, která se stala vydavatelem, vyjde tenhle ten titul, tato retro akce i na konzole, konkrétně na PS4, Xbox One, ale překvapivě a řekl bych šťastně překvapivě i na Nintendo Switch, což je super. To se stane v druhé polovině roku 2019, kdyby hra měla být dokončená, teda předpokládám, a vystoupí i z toho Early Accessu, přičemž 1Cčko slibuje, že ta hra bude k dispozici nejen digitálně, ale i na fyzických nosičích, což by úplně ne každý s tím musel automaticky počítat u nějaký retroakce na build engineu. No a samozřejmě 3D Realms slibujou, že kromě toho tý retro náplně nebo toho retro kabátku, tam budeš mít i spoustu moderních prvků, který ty zážitek nějakým způsobem osvěží a nebyl třeba úplně typický pro ty původní hry na této technologie, což je samozřejmě jako Shadow Warrior, Blood, ale že se tam dočkáš i třeba headshotů, lepší fyziky nebo ještě větší interaktivity prostředí, která byla už v tom build engineu docela zajímavá. Ale to zajímavější oznámení podle mě je ta druhá část. A sice, že když se 1C teda pochlubili, že navázali s 3D Realms takhle kontakt, tak dodali jedním dechem, že 3D Realms taky chystají ještě další retro FPSko. A to je nová, zatím nepojmenovaná a dosud neoznámená akce, kterou bude pohánět pro změnu Quake Engine z úplně původního Quakea.
ta hra má být na stejné platformy, to znamená na tyhle ty zmíněné konzole a pochopitelně taky na PCčko. Já jsem moc vědavý, teda co se z toho vyklube, jestli je to nějaký jako novej fakt jako životaschopný trend, že se budou dělat nejen retro hry na konzole, i třeba retro střívečky. No právě, jako taková jako retro vlna šílená a fakt se tomu směju, protože jako ještě do nedávna jsme všichni chtěli to nejlepší možný, že jo, fotorealistickou grafiku, když samozřejmě ne úplně ušlo, jasně. Ale teď najednou tohle? Já to vlastně docela chápu, protože vtipný je, že ty firmy, myslím no teďka jako 3D Realms a 1C, ale skutečný společnosti, velký komerční, že se vlastně chopili toho, co tady fanoušci dělají od té doby, co ty hry na tom Build Engineu, ale i Quake Engineu původním vycházely, jo? Že ty fanoušci vlastně byli celý ty leta aktivní a něco vytvářeli a nejdřív to bylo prostě, protože to bylo aktuální a potom z nějaký nostalgie, protože ty lidi si nejen rádi zahrajou ty staré hry, nejen že chceš prostě hrát ty jako původní hry znovu a znovu, ale prostě chceš nějaký nový obsah. A teďka i ty firmy vlastně zjistily, že možná by bylo pro ně dokonce výhodný nějaký takovýhle nový obsah těm svým fanouškům doručit. My vlastně ani nikdy dopředu pořádně nevíme, jak vlastně skvěle si občas nandáme ty novinky za sebou, protože je nandáváme tak jako od voka a teď se to zase hezky doplňuje. Už zase se to stalo? Protože po té, co jsme tam že ho rozebírali s tým po Half-Lifeu, tak teď v rámci této retrovlny se vrátíme na možná spíš přiblížíme k tomu slibovanému demu World of Warcraft Classic, který lidi z Blizzardu slíbili všem, kdo si pořídí vstupenku, ať už fyzickou nebo virtuální, na blížící se BlizzCon, který proběhne, myslím, 2. až 4. listopadu. A teď konečně vydali nějaký konkrétnější informace, co vlastně v tom demu můžeme očekávat a jak vlastně bude fungovat, což bylo taky takový jako zajímavý nebo minimálně předmětem nějakých dohad. Tak k dispozici budou pouze dvě zóny, samozřejmě pro Hordu a pro Alianci. Pro Hordu to budou Barrens a pro Alianci to bude Westfall. Samozřejmě na těchto z těch lokacích nedostanete přístup do všech dungeonů a do všech míst, které se s těma lokacemi pojí. Převážná většina těch questů, nebo spíš drtivá většina, by se měla odehrávat jenom na povrchu těchto z těch lokací. Takže žádný dungeony, v tomhle případě skutečně nic. Začnete, a to je taky zajímavý, na levelu 15, a questovat budete moci do levelu 19. Mm-hmm. Zároveň, a to taky moc jako nerozumím tomu, proč tak vlastně je, ale to demo bude omezený časem na jednu tvoji jako seanci. Ale v momentě, kdy ti vyprší ten čas, který nebyl ještě specifikovaný, třeba půl hodiny, hodinu, nevím, nějaký čas, tak se normálně uloží progres a ty tu hru musíš vypnout a znova zapnout. Mm-hmm. Jo, nejseš omezený počtem těch pokusů, zvláštní. Co se týče postav nebo charakterů a tříd, který budete si moci zvolit, tak všechno, co to demo nabídne, říkaj takhle trochu kulantně, budete moci si vyzkoušet v neomezeném počtu těch postav. Mm-hmm. Jo, takže skutečně všechny postavy nebo všechny ty klásy, které tam budou, tak budou zcela dispozici. No a jak už jsem říkal, dostanete to, pokud jste si pořídili vstupenku, ta fyzická, tak asi podle mě s ní dostanete ten kód, který pak se vkládá normálně do té Blizzard aplikace, Battle.netu, ale ona to fakt je Blizzard aplikace. Ale když napíšeš ve vyhledávání na počítači Battle.net, tak to stejně najde tu Blizzard aplikaci. Je to jako divný. Okay. Vy ostatní, kdo jste to pořídili virtuálně, tak to dostanete vlastně přímo injektovaný do vaší Blizzard aplikace a budete se prostě moct stáhnout a hned hrát. Tak snad to bude dobrý. No a já ještě jednou se zadívám trošku do minulosti, protože budeme si povídat o zase střílečce, tentokrát ale od LucasArts, konkrétně od Outlaws, což je legendární western, který myslím vyšel v roce 97 už. A že jo, prostě na sklonku těch 2D akcí nebo 3D akcí, ale ve dvojrozměrné grafice vlastně nabíjí takovýhle silně stylizovaný, veselý, prostě zábavný pohled na western. A fanoušci opakovaně vyjevovali samozřejmě přání, aby se dočkali nějakého pokračování v ideálním případě, nebo dokonce remasteru, remakeu, což by mimochodem byla docela výzva s ohledem na to, jak ta grafika těch původních Outlaws vypadá, protože by si musel vybrat, jestli budeš teda ctít ten originál a pokusí se zachovat nějaký ten cartoonový komiksový vzhled, anebo jestli to jako přesuneš někam do nového tisíciletí a zkusíš to nabídnout jako nějak víc ve, jako 3D, jako ve skutečném 3D, což by ale nemuselo úplně fungovat, to protože ne vždycky tyhle pokusy dopadnou tak hezky, jako dejme tomu v případě hry 13, že jo, takový ty střílečky inspirovaný tím komiksem, kde ten cel shade docela fungoval, ale už je to taky nějaký pátek. No a než se jako LucasArts rozhoupou, tak jak obvykle říkáme, že tyhle ty projekty ignorujeme od fanoušků, tak teďka jsme udělali výjimku, ale má to svůj důvod.
protože tady skupina vývojářů, kteří se říkají KI Studio, kteří pracují na svý vlastní jako revizi, dejme tomu Outlaws. A má to být mod pro Call of Juarez Bound in Blood, což teda mimochodem taky není úplně nejnovější hra. No a teď v čem je ten jako fórek, jo? Mně sice přijde škoda, že to nedělají, že se rozhodli teda jakoby pro remake, že to třeba nedělají jako poctu, že dejme tomu jako vytvoří něco novýho, co je tím hodně inspirovaný, jo. Ale oni přitom furt myslí na to, aby LucasArts, respektive Disney, ten jejich projekt nezatípli, což je dost aktuální téma i s ohledem na to, že už v minulosti se tak u nějakých podobných projektů stalo, a to nejen v souvislosti s Outlaws, ale třeba i s tím Apeironem, že jo, což vlastně byl ten remake Kotoru na Unreal Engineu. A proto oni nevyužívají žádnou grafiku z Outlaws, což může znít docela paradoxně. Vlastně ani nectí ten styl, ale využívají všechny asety, které používají, jsou z toho Call of Juarez. A oni obkreslujou nebo znovu vytváří jenom ty mapy. To znamená, jako topograficky se pohybuješ po jako úrovních, které jsou stejný, nebo prostě mají stejný půdorys, jako jasně, v případě Outlaws, ale všechno, co tam vidíš, zbraně, nepřátelé, ty budovy, to všechno využívá grafiku z Call of Juarez. Samozřejmě pořád na to mají nalepený ten název, pořád je otázka, do jaký míry bys mohl zkoušet žalovat něco, co ti parazituje na těch tvých levelech. To nejsem odborník, takže se jako nechci do takovýhle spekulace pouštět, ale oni samozřejmě věří, že s ohledem na tohle to mají větší šanci se jako udržet a ten svůj projekt si obhájit, což je jako zajímavá vize. Přál bych jim, aby se to naplnilo. Vy teďka můžete sledovat první gameplay trailer, kterým se pochlubili, což dává tušit, jako že to není jenom takový nějaký plácnutí do vody. Z druhé strany, já jsem viděl, jak jsi jako reagoval na to, jsem ti řekl, že to bude využívat i asety z toho Call of Juarez. A ta hra taky vypadá jako docela divně. Ale to myslím jako spíš s lehkou nadsázkou, nemyslím to nijak zle, protože jako pokusit se zkombinovat ten styl těch Outlaw, v tom, jak se to jako hrálo a jak tam ty jako úrovně vypadaly, že jo, bylo jasně, to hodně takový jako prostinký v tom ohledu, že jo, nějaký prostě tady nějaká farma nebo prostě nějaký kus cesty, jeden barák, druhý barák, třetí barák. A teď když to vidíš v té jako relativně moderní, grafice, relativně dobrý prostě grafice, tak to jako působí jako docela jako divný myšmaš. Ale možná jsem já jako naivní a tohle je právě ten způsob, kterým by takovýhle fanouškovský pokus o remake Outlaws mohl přežít. Mrkněte na video, klidně na tu celou dílku, na tu kompletní stopáž a dejte nám třeba i vy v komentářích, jak se vám takovýhle Call of Juarez Outlaws líbí. Pokud pošilháváte potom, že byste si vedle free-to-play Battle Royale části Fortniteu vyzkoušeli v tom free-to-play režimu i příběhovou část, tak budete muset pošilhávat ještě o trochu díl. Vývojáři z Epiku řekli, že tu free-to-play příběhovou část zpřístupní až začátkem příštího roku, nebo někdy v příštím roce, protože to nestíhají. Nestíhají zaručit to, že všechno, co tam chtějí přidat a implementovat, že bude fungovat. Zároveň chtějí, aby to fungovalo bez chyb, a ten čas zkrátka je něco, co jim pomůže tohohle z toho dosáhnout. A jenom abych to uvedl do nějakého kontextu, tak ta free-to-play, pardon, příběhová část, která se má stát free-to-play, tak ta je normálně k dispozici. Tu si můžeš normálně zahrát, jmenuje se Save the World, stojí myslím $20, pokud si ji chceš pořídit. A je to ten původní Fortnite. A je to ten původní Fortnite, který byl k dispozici už tuším od nějakého 25. července 2017. V tuhle chvíli není dostupný na Switchi ani na mobile, ale můžeš to koupit na všechny ostatní platformy. Hrát to nebylo to úplně blbý, působí to vlastně docela fajn. No tak jako konec konců to byla ta hra, na který se celý roky čekalo, že Epic ji dělal strašně dlouho. Jednu chvíli to vypadalo, že ani nevyjde, a pak to vypadalo, že taky s ní rychle sejde, než se objevil najednou z ničeho nic ten nápad, že by to mohl být Battle Royale. Přesně tak, protože ona je to vlastně kooperační akce s příběhem, využívající samozřejmě ty mechanismy, na kterých stojí vlastně teďka ten Battle Royale, to znamená to stavění, bourání a tak dále. No a i podle nějakých samozřejmě videí, let's playů, gameplayů a tak dále, které jsou k dispozici zcela normálně, jasně, tak to fakt nevypadá blbě a ten příběh vlastně jako by mohl i docela pěkně dokreslit ten celkový lore, pokud hrajete právě tu Battle Royale část, takže by to mohlo dávat nějaký smysl a některé věci, které vám třeba nejsou úplně jasný a jistý, tak by po dohrání této věci jistý být mohly. Ale no jestli se ta hra, ta základní, neprodává třeba už, tak i mi to přijde i docela jako chytrý způsob, jak ten původní obsah využít, respektive jak jako to nespláchnout do kanálu, nebo neříct si OK, tak to byla cesta vedle, teď tady máme prostě
Fortnite co by Battle Royale režim a na všechno ostatní kašlem, že je to prostě způsob, který k hráčům připomenu, kde jsou jako kořeny toho titulu. Já si navíc umím představit, že to nenechají jen tak v té verzi, ve které se to teď prodává, tak najednou, že ji jako jenom uvolněj, ale že samozřejmě na to navážou nějaké mikrotransakce. A dle mýho, což není potvrzený, ale myslím si to, tak to i nějakým způsobem rozšířej, nebo ještě víc spojej. Jasně, mohlo s tím Battle Royale, přesně s tím Battle Royale režimem, protože to nevznikalo s tím úmyslem. Battle Royale vznikl z toho, což je logicky dává to smysl, tak kdo ví, třeba zpětně to ještě nějak takhle provážou, ale budeme se prostě počkat. Já vás vezmu aspoň v krátkosti do vesmíru hry No Man's Sky, která o sobě dala opět po nějakém čase vědět. Naposledy to pochopitelně bylo ve větším měřítku v souvislosti s tím obrovským updatem Next, který vylepšil celou řadu věcí, a tehdy vývojáři ze studia Hello Games ústy Shona Mariho slibovali, že to není konec, naopak, že to je začátek nebo nějaký prostředek té jejich dlouhý cesty, a že to je nějaký dílčí krok a že budou pořád připravovat nový a nový obsah, který bude i nadále zdarma. No a teďka se právě takového obsahu máme dočkat. Ten další update se bude jmenovat The Abyss a vyjde už příští týden. Vývojáři úzkostlivě tají, co by mělo být jeho obsahem, ale z určitého náznaku nebo způsobu, kterým formulovali tuto informaci, že se příští týden něčeho dočkáme, všichni dovozujou, že by se mělo jednat o něco se strašidelnou tématikou, taky to bude vycházet okolo Halloweenu a to logo a celkově a i ten samozřejmě název. Takže zřejmě budou buď stavět na těch strašidelných prvcích, které už se v nějaký míře teďka v No Man's Sky objevovaly, anebo tam vymyslí prostě něco nového, co já vím, novou hrozbu nebo nějakou novou děsivou věc, nějakou novou linku, která bude prostě trochu strašidelná, což by mohlo být docela zajímavý a mohlo by do toho stávajícího vesmíru zapadnout. Jak jsem zdůrazňoval, opět zdarma, vyjde to naraz na všechny platformy, stane se tak teda příští týden a opět Sean Murray zdůraznil, že tohle jako prostě má být jako pěkná věc, jako žádná blbost, ale zároveň, že jako na jejich jako nekonečné cestě je to jenom další krůček a že mají mnohem větší a širší plány, které stále trvají. Trochu mu zase narostly křídílka po té, co to opravili. No tak Next byl úspěšný, i když teda já jsem jako s jeho nasazením do té hry měl velký problém, protože jsem byl jeden z těch, který jako přišel o loď a o spoustu věcí a v podstatě mě to dost jako odradilo od toho pokračování, ačkoliv věřím, že to je dobrá hra, tak ten můj save jako trochu ztratil smysl a úplně nemám tolik času, abych začal jako znova objevat ty kouzla a investoval do toho desítky hodin. My jsme to Jirko zase udělali, zase jsme to dokázali, zase jsme spojili zase dvě novinky do sebe, protože pokud Jirka přišel o savey a štvalo ho to, tak možná budete se skepsí hledět na to, co teď s velkou slávou lidi ze Sony spustili v preview beta režimu zkoušení nových firmwareů. Protože ta věc, o které jsme se tady bavili před nějakou dobou a o který se celý svět baví už asi 10 let, tak je konečně tady, nebo je hodně blízko, a bavíme se o změně NICu na PlayStation Network, to znamená v rámci celého ekosystému PlayStationu. Jak už jsem říkal, tato věc, která bude začleněná a zakomponovaná do firmwareu verze 6.10, tak je v tuhle chvíli dostupná jenom vybraným lidem, kteří dostali pozvánku de facto k tomu, aby si mohli v rámci toho preview programu tenhle ten nový firmware nainstalovat a zkoušet ho. Jasně. Co je důležité zmínit, tak tenhle ten přístup do tohoto firmwareu, tak bude trvat až do konce listopadu. Pak už noví lidi do toho dávat nebudou a zároveň odříznou možnost dál ho testovat. Ale ten firmware s touhletou funkcí vyjde až na začátku roku 2019. Takže ještě jsme jako reálně, my všichni ostatní plebové, dost daleko o to, abychom se to mohli vyzkoušet. Ale, jak už jsem naznačoval, zatím není jako o moc stát, no moc o co stát, protože pořád se baví lidi o tom, že v těch podmínkách, které musíš schválit a souhlasit s nimi, když to vyzkoušíš, tak se zmiňuje, jakože poškodí vám to savey, možná. Žebříčky tam byly. Přesně tak, žebříčky, smažu vám to trofé, možná. Zároveň vám nepůjdou některé placení DLCčka, možná. Jo, a takovýhle věci. Je tam opravdu spoustu neznámých. Možná i to je ten důvod, proč to takhle jako chtějí testovat. Možná protože, i to je ten důvod, proč to takových let trvalo. Možná, že prostě je to nějak zakořeněný fakt tak hluboko, že i změna, blbá změna jména, NICu, tak s tím může dost solidně zamávat. Na druhou stranu, některý lidi, kteří už to stáhnuli a zkoušejí to a už si vlastně změnili ten NIC, tak některý lidi říkají, že s tím vůbec nemá žádný problém. Existuje seznam her, které jsou plně podporovaný, co se týče té změny a neměly by nějaký problémy. Jsou to věci zejména novější a trochu do historie. Ale jsou tam i hry, které jsou teď v tuhle chvíli moderní, hrajou je lidi a prostě nemají být úplně funkční. A to je třeba Rocket League.
ale lidi říkají, že nemají problém, že to změnili ale a funguje to. Ale nikdo ti to negarantuje, zrovna tam nějaké mikrotransakce jsou, že koupíš si autíčka, nějaký fashion a pak bys o něj mohl přijít. No a na to oni právě jako poukazují, že mají strach to vlastně dělat, protože by mohli přijít o ten placený obsah, který je navázaný na ten nick. A neexistuje v tuhle chvíli údajně žádný mechanismus, minimálně veřejně v nějakým FAQ nebo v nějakých podmínkách nebo něco, mechanismus na to, jak to jako vrátit zpátky. Ve smyslu toho, když ti to třeba odstřihne nějaký placený obsah, nějaký DLCčko nebo nějaký in-game obsah, tak prostě neexistuje v tuhle chvíli postup, jak se zachovat, abys to dostal zpět. Možná se přejmenovat zpátky. No ale to zase je otázka, jestli to půjde se přejmenovat, protože... No v budoucnu to má jít, říkali, že jedno přejmenování toho, zdarma. Tak v rámci té bety, že ty se přejmenuješ prostě z Niku, jsem debil, se přejmenuješ na Nik prostě Honza Vomáčka, ale zpátky na jsem debil už se prostě ne to. Jako, tak já fakt nevím, no, je to hrozně zmatený a fakt jsem zvědavej, no, vidíš, tak, jaký to bude. Takových let si to fanoušci přáli a nakonec to třeba se budou i bát využít. Tak míříme do finále, je tady úplně poslední zpráva a ta se týká světového šampionátu ve hře Tetris, který opět jednou zase dokázal, že prostě mládí vpřed, mládí má zelenou a staří a zkušení, nebo jak bych to řekl, ne, staří bylo ošklivý, zkušení a dříve narození, sice mají ty zkušenosti a staví na nějakým jako na tom, že má jako nahráno, ale že to není všechno a že vlastně jako ty reflexy a postřehy a takové ty věci, co se jako s mládím pojí, jsou často víc, protože sedminásobného světového šampiona v Tetrisu, kterým byl Jonas Neubauer, porazil, možná se to čte Jonas, pardon, eventuálně, porazil 16-letý kluk, který se jmenuje Joseph Saley a tetrisový bůh jednoduše přišel o svoji korunu nebo o svůj klenot v této nestárnoucí legendární logické hře. Hele, já jsem tenhle šampionát zaznamenal loni, když se o tom mluvilo, protože se to někde objevilo na nějakém Kotaku nebo na nějakém takovýmhle webu, který občas vytahují nějaký takový trochu, a nechci říct bizarnosti, já tím nechci jako srážet ten a zájem těch fanoušků, ale prostě ne úplně obvyklý věci. A tam právě jako mluvili o tom, nebo ten celý článek byl postavený, takže to vlastně je docela zábava to sledovat. A já jsem se to pustil. A fakt mě to bavilo sledovat a já nevím, to trvá třeba půl hodiny, ten závod, protože to se stává z několika kol, hraju na několik vítězných kol. A fakt jsem to sledoval a fakt mi to přišlo jako zajímavý. A nevím, jestli mi přišlo zajímavější to, že se tam teda odehrávala nějaká akce, která měla nějaký příběh v tom ohledu, že jako chvilku se tě nedaří, pak ho rychle jako dotahuje, jo, pak posledním nějakým tetrisem ho jako posune zase někam pryč a tak dál. A nebo jestli mě bavil ten komentář. A ten komentář je skvělej, protože oni jako vždycky komentují ten Tetris, ty hlášky. Vlastně, padá téčko, no, jde doprava, ne dole. Ale oni komentují ten Tetris, což je, že jo, jakoby, když jako vyklíruješ všech těch pět řad, že jo, pomocí té dlouhé fajfky, že se tam naskládá. A oni vždycky, boom, Tetris for Jonas, boom, Tetris for, já nevím, nějaký. Woo, another Tetris for Jonas, boom, boom, Tetris for Jonas, wow, another a furt prostě takhle jedou. A to je tak strašně vtipný sledovat, že vlastně jako vám to doporučuji. A co je taky zajímavý, já jsem to teda neporovnával, takže teď vycházím jenom z nějaký svojí paměti, ale jak jsem se koukal na ty aktuální záběry, tak ten Jonas měl na sobě nějakou koženou hnědou bundu, nebo nějakou hnědou bundu. A fakt si myslím, že to je úplně stejná bunda, možná úplně stejný oblečení, jaký měl on. To je šťastný, možná to je šťastný. Seminásobný jako vítězství, že se odrazilo a vpilo to oblečení s tím potem původním vítězným, takže to chceš opakovat. Mě zajímalo, jestli na takovou akci se třeba někdy podívá Alexej Pažitnov, nebo co vůbec říká tomu, když jako vidí tenhle ten fenomén. Mimochodem, kdybyste měli chuť na Tetris, tak už příští měsíc vychází Tetris efekt s podporou toho VR-ka, že jo. A to je další věc pro mě ještě do toho soubím, protože já jako jsem jako zanícený fanda těch asi Tetris Masterů. Oni si přizvali vývojáři tohohle z toho Tetris efektu, tak si přizvali nějakýho, nevím, jestli to, ne, Jonas to právě nebyl, to byl nějaký jako jiný, ale taky velký odborník a profík. A oni vlastně mu to dali na hlavu a teď jako sledovali ten progres, jak to jako hraje. A prý jako úvodní nějaká jako chvilka byla taková trochu jako shaky, že se mu to prostě nedařilo, ale pak, že prý začal hrát úplně mnohem líp, než by to hrál na nějakým 2Dčkovým, jo, prostě jako televizi. Připisují to tomu, že to má prej mnohem rychlejší odezvu. Jo. A zároveň, já musím končit. Ne, dobrý, já tě ale netlačím. Zároveň tenhle ten jako profík odborník, bohužel si tam nepamatuju jeho jméno, tak v těch studiích nebo v těch kanclech těch vývojářů, kde hrál tu nějakou jejich interní verzi, tak údajně udělal
nějaký jako Hexa Triple Squadra Tetris, který má nějaký takovýhle divný název, což jako neudělal nikdo na světě a je to bude úplně brutálně těžký a on to prostě udělal a byl jako wow, jo, a prostě, jo, takže možná pokud chcete být mistři v Tetrisu, tak zrovna ten Tetris efekt by mohl být prostředkem, jak toho dosáhnout. Tak začněte trénovat za 12 měsíců, zřejmě bude další ročník tohoto světového šampionátu a máte šanci sesadit Josefa Sejlího. No a do té doby si pustit třeba nějaký naše další video, můžete to eventuálně i poslouchat během toho, co budete pilovat své schopnosti v Tetrisu. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.